policie zaznamenává nové trendy. A sice, že velká část narkotik odtud ve velkém směřuje za hranice, a to všemi směry, na západ i na východ. A obchod s drogami se často odehrává v příhraničních tržnicích. Asijská tržnice v Hatích u Znojma, ještě donedávna ráj levných padělků. V poslední době distribuční bod pro marihuanu, extázy i pervitin. Skupina 7 Vietnamců před soudem mlčí, prý prodávali jen oblečení. Důkazy ale mluví jasně, mezi stánky se prodávaly drogy, skoro výlučně pro zahraniční klientelu. Výhradně prodávali marihuanu i jiné drogy pouze rakouským odběratelům. Nákup drog u Asijců v Hatích dosvědčilo policii hned 40 svědků z Rakouska. Obhájci obviněné 7 trhovců ale žádají předvolání každého z nich. Obhajoba víceméně se trvala na tom, že chce všechny tyto svědky slyšet osobně u českého soudu. Vývoj procesu teď bude záviset na pomoci rakouských úřadů i ochotě svědků z řad rakouských narkomanů a dílerů dostavit se do Brna k soudu. Soudní líčení se tak povleče nejméně několik měsíců. Celníci jsou přitom přesvědčeni, že i po zadržení 7 prodejců obchod s drogami v Hatích pokračuje. To jen zapadá do informací Národní protidrogové centrály, podle kterých se Česko kvůli vietnamským dílerům postupně stává drogovým exportérem pro celou oblast střední Evropy. Narkotika odsud míří vedle Rakouska také na Slovensko a do Maďarska. A nedávný zátah na tržnici v Aši potvrdil také rozsáhlé drogové toky do Německa. Posledních 5 let registrujeme znatelný nárůst v severozápadním pohraničí, tedy zvýšený zájem uživatelů ze Spolkové republiky Německo o pervitin a marihuanu. Vietnamští díleři, kteří často pěstují marihuanu v utajených velkopěstírnách, už před časem ovládli velkou část českého drogového trhu. V tuto chvíli podle policie už stále víc konkurují například balkánským gangům. Petr Malý, Česká televize.